No a my teď odskočíme na chviličku od těch vajíček a půjdeme se podívat za naším kolegou Mírou Hejdou, který už je na okruhu. A on je teď s jedním takovým mladým, talentovaným, nadějným závodníkem, Romanem Staňkem. Víš, kolik mu je? Nevím. 13 let. 13 a už je to mistr České republiky. No, konec konců, podívejte se sami. Vůně benzínu a spálených pneumatik nás bude provázet celé dnešní ráno. My vám přejeme i do snídaně slovo krásné ráno. Jsme v Kart Areně v Chebu a spolu se mnou je tady jeden z těch nejzásadnějších členů České republiky v rámci kartingu a to je Roman Staněk. Hezké ráno ti přejeme. Dobré ráno. Romane, ty jsi mistr České republiky v kartingu, zároveň i v Evropě velmi úspěšný jezdec. Ano. Pojďme se ale vrátit do té doby, kdy jsi byl ještě třeba poloviční, úplně malinkatej kluk a poprvé jsi seděl v motokáře. Kdy to bylo? Tak bylo to, když jsem měl 10 let, jeli jsme s taťkou a ještě s takovým pánem, který nás k tomu přivedl, pan Stodulka jsme ne. A bylo to v Olomouci, tam jsme vlastně začali a nějak nás to začalo bavit, takže potom taťka koupil motokáru a jezdili jsme tady závody v Čechách a na Slovensku. Takže původně to byl klasický rodinný víkend, když jste s taťkou jen tak si šli zkusit motokáru a od té doby závodíš. Jo. Co je vlastně všechno potřeba, aby měl závodník, teda krom motokáry předpokládám? Jaký jsou ty principy toho, co si jako malej kluk musel všechno projít? Tak musel jsem hodně začít trénovat a trénovali jsme dvakrát týdně. Během jednoho roku maximálně dvou dostal k titulu mistr České republiky. To přece není jen tak, ne? No, není, ale tak děkuju taťkovi, že jsme začali tak moc trénovat a proto to přišlo. No, teď jsi aktuálně teda často v Itálii, kde závodíš v rámci evropského šampionátu. Když to trošku rozdělíme a přiblížíme divákům, jak vlastně funguje karting v České republice a třeba v Itálii? Jaký je v tom rozdíl? Tak v České republice není tolik konkurence, jak v té Itálii. Nebo v té Evropě. Jasně, takže tady nebylo už tolik pro tebe co trénovat, proto jste šli do Itálie. Ano. A tam to vypadá, jak kolik je tam závodů, jaký jsou tam kategorie? Kategorie, jsou tam 5 kategorií. Jedna je s řazením, já jezdím tu prostřední, to od 13 do 15. A tam teďka nejedu moc dobře, motám se tak v polovině, ale tak bude to lepší. Tak ono to vlastně pro tebe teďka začíná všechno na novo, že jo? To, co jsi prošel v České republice, tak teďka v další kategorii, kde se jezdí úplně jinak, prožíváš teda v tom evropském šampionátu. Ano. My ještě koukneme vedle, protože tohle je tvoje původní kára a mrkneme na tu, se kterou jezdíš aktuálně. Tady jsi teda začínal, takhle nějak to vypadalo tehdy. No. A tohle je stroj, se kterým závodíš teďka, takže říkáš něco úplně jiného. Jo. V čem je to jiný vlastně, jako když jenom tak jako letmo se podíváme, co tam jdeme? Takže to je taková motokára prostě víc závodní a není to taková pomalá, tady ta je víc rychlá. Tohle je větší divočák, teda. Ještě asi každý diváka mladého kluka, který by chtěl závodit, napadne, co vlastně škola, jak často chodíš do školy? Tak většinou tak dvakrát za měsíc, třikrát, s tím, že tam jsem dva dny, jeden den nebo dva dny v týdnu a píšu testy. Aha. Tak. A tréninky teda máš jak často a jak dlouho trvají? Tak to trvá jakoby, jak se rozhodneme, takže třeba když tam přijedeme na trať ve středu, tak trénujeme od čtvrtka do neděle. Potom jsou ten další týden většinou závody, takže trénujeme týden před závodem. A to je kolik hodin denně teda trénuješ? 6 až 9, 6 8. Ty váho, no tak jak takováhle mašina v reálu ještě v závodě vypadá, to ještě dneska uvidíte, tak se dívejte dál. Mírou Hejdou, který je na závodním okruhu a zkouší motokáry s mladým, nadějným a talentovaným závodníkem. Tak jdem se tam podívat. Z Kart Areny v Chebu přejeme krásné ráno do snídaně s Novou. Je tady se mnou stále i Roman Staněk, což je mistr České republiky v kartingu. Tak ještě jednou hezké ráno. Dobré ráno. Romane, karting rovná se motokáry, pro ty z nás, co by to neznali. Ano. Ty jsi vlastně šampion České republiky. Potom si vystřelil směrem do Evropy, často trénuješ v Itálii. A to je vlastně tým, který je totožný i s týmem Formule 1. Takže ty potkáváš i ty velký jména, ty velký hvězdy. Ano. Koho tam tak máte v týmu? Tak například Sebastian Vettel, Kimi Räikkönen a Max Verstappen. No a tvůj cíl teda v rámci závodění je jednou Formule 1? Tak
chtěl bych se tam dostat. Co by tě vlastně čekalo od těch motokár, pokud by si i v rámci Evropy byl úspěšný, tak jaký je návod dostat se do Formule 1? Tak Formule 4, Formule 3, Formule 2, Formule 1. Ale pak už by to přišlo. Tak? No, ale nejde to, ne každý se dostane jakože Formule 4, Formule 3, Formule 2, Formule 1. A někdo jde třeba do Formule 4 a hned do F1. Jasně, ale cíl máš jasný, Formule 1. Jak vypadá takový trénink, který tě čeká, nebo ten klasický závodnický den? Tak 8 ráno přijedeme na trať, posnídáme, potom to vybalíme tu káru a jdeme jezdit. Já teda musím říct, že mě vlastně hrozně máte, že vy trénujete strašně dlouho. Kolik jezdíte? 6 nebo 8 hodin? No, 8 až 6 hodin. A já když jezdím půl hodiny, jak mi strašně bolí potom ruce, mám je jak opičák vytáhnu na zem. Jak je možné, že tebe ne? Tak jsem na to zvyklý. Takže fyzická příprava je strašně důležitá. Ano. Jo? A co psychická příprava? Psychická příprava, na to se moc nepřipravu. Jo, takhle. No tak dneska bude trénovat i mě, jsem na to sám zvědavý. A naopak, kdo občas trénuje Romana, tak to je jeho starší stylý kolega, Patrik Hájek, což je vícemistr Evropy. Patriku, hezké ráno. Dobrý ráno všem. Můžeme skočit malinko do té motokáry technicky, protože tak, jak na ní koukám, možná vypadá podobně jako z půjčoven, ale tohle bude asi zdaleka jiná mašina. Říkáš to správně, vypadá to tak, ale oproti těm, co jsou jakoby v půjčovně, tak to není tak obrněný, protože když jde člověk jakoby do půjčovny, tak si jde zablbnout, narážet do kamarádů a tak, ale to si mi tam nemůžeme úplně dovolovat. Říká, že by se nemělo. Tak... Nemělo, ale to k tomu prostě patří. A co má teda tohleto navíc nebo Spíš tomu chybí. Chybí tomu ty plasty obrany a ty kola jsou vlastně všechny volný, takže my když tam třeba se dostaneme do nějaký bourač, tak je to nebezpečný, proto se tomu snažíme vyhejbat. A je to v podstatě nejjednodušší takový závodní stroj, jenom trubkový rám. Má to řízení zadní osu, 4 kola a motor, takže na tom není v podstatě ani co objevovat, pak aby to trošku vypadalo, jsou tam daný plasty a závodíme s tím nejjednodušším v podstatě, co je. Motorově je to ale daleko rychlejší než standardní motokára. Je, podle toho, co byli za standardní motokáru. proti půjčovně, jo, je to v podstatě 125, tenhle juniorský motor má něco kolem 30 koní. Aha. A je to, když to řeknu takhle, pro děti od 12 do 15 let a oni se po té trati řídějí 130-140 km za hodinu. To je celkem dost, jak říkáš. A jsou 2 cm nad zemí. Tak... A ve tvojí kategorii máte teda co za mašiny? KZ-ka, což je jediná kategorie seřazení. To je taky 125, ale s 6-kvaltovou převodovkou, má to jako jediný už přední brzdy a my tam jezdíme třeba 160-170. Hmm. A to má v podstatě větší zrychlení než Formule 1, když to takhle řeknu, a to je něco přes 2 vteřiny. Ještě mi teda zaujalo, že v rámci závodění najezdíte ročně, včetně tréninku, zhruba 25 000 km. No, může to tak být klidně i víc, protože my začneme v lednu testama a skončíme v listopadu posledníma závodama. Takže těch 11 měsíců běhne pak rychle. Každý druhý víkend v té jsou závody a pak je to rychlý. No tak testama začneme i my v tom dalším vstupu, tak jenom pojďme nalákat diváky, co mě vlastně konkrétně čeká. Čeká tě dneska večer hodně bolesti zad a rukou a hlavy všeho, takže spíš na to se připrav. OK, budu připraven, dívejte se. Míra Hejda a půjdeme opět na závodní trať v motokárách. Tak dobré ráno. Roman Staněk a taky Patrik Hájek, původně naši výborní motokároví závodníci, dneska ovšem moji trenéři, takže pánové, ještě jednou hezké ráno. Hezké ráno. Dobré ráno. Mě čeká závod, už jsme lecos probrali, ovšem ať se k tomu ještě vrátíme. Říkali jste, že bude fyzická příprava a psychická, tak já jsem včera byl běhat, tak tím mám vlastně splněnou fyzickou. No, tak nějak. Není to asi tak jednoduchý teda, že bych jednou vyběhl a bylo hotovo. A ta psychická probíhá jak teda na trati? Psychická na trati, to je ta asi těžší část ještě, protože člověk si myslí, že má síly dost, ale pak, když jede v závodě, má před sebou 10 jezdců, za sebou dalších 20, tak aby byl jakoby psychicky v pohodě, je ta nejtěžší část a v podstatě Romana teďka čeká nejvíc závodu a bojuje s tím jakoby sám se sebou. My jsme v kart aréně v Chebu, Romane, co mi tady čeká, ať se bavíme teda jako závodníci, kde tomu může naložit, rozumíš, že to kope, varuj mi trošku někde. Tak samozřejmě na rovince, že tomu můžeš dát plný. Plný knedl teda, jo? To pojedu kolik? 150? No, nevím. O trošku méně. 130 kolem, určitě. Nechám to na stovce, si myslím, no. A zatáčky? Tady to trošku ukazujeme. Tady, jasně, jasně. A zatáčky teda? Zatáčky, tak první levá, druhá levá. Potom je esíčko, tam pozor, tam se může narazit ty žebra, jak jsem říkal. Aj, jasně, tam to přijde, tam je to teda nejhorší. Mimochodem, co jsou teda nejčastější chyby lajků, když jezdí na motokárách? Kde nám roste ten čas úplně nejvíc?
že se snaží moc, jakoby bez brzd, a ono je to tak úplně naopak. Člověk je rychlej, když si to před tou zatáčkou připraví, ale má pak lepší výjezd a vydělá na té rovince. Teda trošku nám začíná pršet, to asi není dobrá zpráva. Tak závody si jezdí i na vodě, takže motokárám voda nevadí. Jo, no tak motokárám ne, ale mě možná bude teda, jo. Takže mám jet asi trošku pomalejš, předpokládám. První kolo bych dal takových klidů, a aby se ořáli trošku kola a pak... Abych se neroztočil hned teda. Pak se nemusíš ničeho bát. Takže návod pro mě, beru kuklu, ano. Beru přilbu a rukavice. Doufám, že mi to sluší, krom jinýho teda. Jo, jestli to nebude rychlý, tak to aspoň hezky vypadalo. Tak je to dobrý, ano. Přesně tak, tak to je základ. Takže jdeme na to. Jo. Teda. Na závodníku. Ty kráso. Jsou parťáci. Tak co? Ty nám řekni pocity. Ale já jsem si myslel, že trochu umím řídit. Ale s tímhletím strojem teda, to je neskutečný. Je to úplně super citlivý. Jenom takhle na brzdu a už jsem se točil. Tak, a o tom to je. Nesmíš dělat žádný chyby. Tak to jsem dneska teda pálich udělal. Takže fakt se musí super citlivě úplně... Aspoň mi teda řekněte, že trošku pršilo, že za to až tak nemůžu. Tak na něco si to svýst musíš, jo? Přesně. Takže děkuju. Jdeš, to je dobrý. Ale jestli teda dáme závody, tak já budu rád. Jo. Máme to zkusit? Já bych do toho šel, protože mám jistotu, že budu třetí, což se mi zdá jako docela dobrý umístění. Pohár bude. Jdeme do toho. Takže to s váma se loučíme, přejeme krásný den, do snídaně s Levou, ahoj, a my jdeme na trasu. Přátelé, neuvěřitelná věc.